Vatmaj v Luang Prabangu, vysvěcený v roce 1821, byl nějaký čas rezidencí nejvyššího patriarchy, dokud ten se nepřestěhoval do Vientiane. 1821 a od té doby nebylo zničen. Jo, takže zase ty hordy černé vlajky. Ten chrám Wat Sien Thong, jak jsme včera viděli, a tenhle jsou jediné dva originální chrámy, které v celém Luang Prabangu z těch 60 původních, 60 jich tady bylo, byly akorát tyhle dva. Přední veranda je pozoruhodná svými zdobenými sloupy a bohatou zlatou výzdobou stěn. Vypráví příběh předposledního Buddhova zrození, scény z Ramajány i z venkovského života. Jedině tyto stůpy spolu s vatem jsou původní z 16. století a byly opravovány v 18. Ostatní budovy jsou mladšího data. Prohlédneme si i královský palác, uvnitř se nesmí fotit. 1353 založení Laosu, Luang Prabangu. Tady byl ten královský palác od roku 1353 do roku 1545. Pak hlavní královský palác odsunuli do Vientiane. Tady byla chalouka, letní sídlo krále. 1889 to zničili ty hordy černé vlajky, Číňani, ty žoldáci kompletně to spálili a 1904 Francouzi mu postavili tuhle chalouku. Ale je to chalouka, není to. Jako královský palác je to docela úsměvné. Nyní slouží jako muzeum, ve kterém je uložen nejcennější zlatý Buddha, pro kterého se v roce 1993 začala stavět tato budova, Salapabang. Po jejím dokončení sem bude zlatý Buddha přenesen a uložen na přepichovém podstavci. Ten pravý Buddha, ten je posvátnější baba, jo, na tom hlavním oltáři a tady kopie toho smaragdového. Projekt stavby byl plánován už před zrušením monarchie v roce 1975. Hotový pavilon je bohatě vyzdoben. Odpovědní řasy z Mekongu s chili papričkama a sezamovým semínkem. Jo, oni to kroupají jak svačinu. Po strmém schodišti se vydáváme na 100 metrů vysoký pahorek Pusy. Z vrcholu pahorku je nádherný výhled na město. Na vrcholku stojí 24 metrů vysoká Tat Chom Si, postavená v roce 1804 a obnovená v roce 1914. Je jasně viditelná téměř z celého města. Vrátili jsme se zpět na stranu u královského paláce. Naše návštěva Luang Prabangu skončila. Autobus nás veze na letiště. Přes Bangkok míříme do Siem Reapu. Siem Reapu jsme ubytováni v přepichovém hotelu.